Ahoj, v tomhle videu si ukážeme, jak hledat zvuky a jak si vytvořit banku oblíbených zvuků. Když máme kategorii Search, tak vidíme tady seznam zvuků. Tady v prvním řádku nahoře vidíme ty kategorie, jako jsou piano, Fender piano, Hammondy, kytary a všechno možné. Když vybereme třeba piano, tak pod tím se nám ukážou ještě podkategorie. A to nám docela rychle umožní hledat ty zvuky, jak potřebujeme. A jak si vytvořit tu banku oblíbených zvuků je naprosto jednoduché. Jenom vybereme zvuk a tady dole vidíme favorite, tak dáme set. A ona se nám u toho udělá hvězdička. A nyní, když tady nahoře máme ty banky, tak když si to rozkroluju, tak vidíte, že hnedka druhá záložka jsou oblíbené. A tady už je všechny uvidíme.